Krásný den, dáma, pánové. Od mikrofonu vás zabulil zdravý Krištof. Rok 2023 je největší příležitost vašeho života. Po letech obecného růstu trhu nás loni zastihl prodej. Podle některých to bylo nevyhnutelné. Tvrdí, že jsme se měli všichni připravovat již dopředu. Po záchraně trhu centrálními bankami ve výši, která nemá v historii obdoby, museli tyto banky postupně rozvolňovat svůj balance sheet. Tyto výprodeje podpořily již tak podlomenou náladu na světových trzích, které začaly pomalu zjišťovat, že situace ve světě není úplně dobrá. To se týkalo především inflace a řady s tím spojených věcí. Problémy byly v dodavatelských řetězcích, například s Čínou. Ta jako velmoc exportu byla zavřena v důsledcích COVID-19, ale také díky tomu, že ceny za přepravy kontejnerů, které jsou převáženy loděmi z Číny do Evropy a Ameriky, výrazně zdražily. V jednu chvíli dosáhla cena za přepravu jednoho naplněného kontejneru 20 000 dolarů, což mnohonásobně převyšovalo cenu z předchozích let. Tato skutečnost se ukázala jako celosvětový problém v dodávkách, které měly několika měsíční spoždění. To zpomalilo celosvětovou ekonomiku na dlouhé týdny. Aktuálně se nacházíme v době vysoké inflace, která je vysoko nad vládními cíly. Válce na Ukrajině, která také významně zasáhla a stále zasahuje hlavně do evropských ekonomik, a stojíme před důležitými rozhodnutími vlád, centrálních bankéřů a tak podobně. Loňský rok se nesl ve znamení inflace a úrokových sazeb. Tato data budou samozřejmě směrodatná i nadále v důsledku letošního roku. Nicméně se budou investoři a obchodníci více zaměřovat na skutečné výsledky firm a z toho plynoucí data o zpomalování ekonomiky díky vysokým úrokovým sazbám. Podle americké centrální banky Budou úrokové sazby nadále mírně zvedány do úrovně kolem 5% a na této úrovni budou drženy do doby, než bude na 100% jasné, že se podařilo dostat inflaci pod kontrolu. To, co aktuálně zaznívá od americké centrální banky, se může objevit v následujícím půlroce také z úst té evropské. Evropa bývá v těchto záležitostech spožděná kolem 6 měsíců oproti Americe. Navíc v Evropě se potýkáme s jinými překážkami než v Americe. My zde máme válku na Ukrajině a s tím spojené problémy, například s topením a k němu potřebnými složkami. Do budoucna budeme mít v Evropě velký problém s energiemi, pokud včas nezakročíme. Všechny tyto události z nedávné minulosti nebo budoucnosti budou nadále ovlivňovat finanční trhy. Vzhledem k tomu, že se v minulém roce propadl nejznámější světový index SP 500 o více než 20%, jsme již nyní na velmi zajímavých hodnotách. Kolem úrovní, Mezi 3800 a 3900 body se nacházíme na PI celého indexu kolem 18. To je mírně nad dlouholetými průměry, ale zároveň je to již dobrá cena pro vstup. Pokud máte nyní volné peníze, které můžete postrádat, investování se jeví jako skvělá možnost. Minimálně stojí za to se nad ním alespoň zastavit. Investování neznamená striktní investování do akcí, jak by se mohlo někomu zdát. Jde o kombinaci mnoho finančních produktů dohromady tak, abychom zhodnotili a tím vydělali peníze. V aktuální situaci na trhu neexistuje lepší varianta než investovat pomocí strategie DCA, Dollar Cost Averaging. Pravidelné pasivní investování na měsíční bázi vám může v dlouhém časovém horizontu vynést opravdu slušnou sumičku. Pokud bychom se přesunuli k individuálním akcím, najdeme zde mnohonásobně vyšší potenciál výdělku, ale samozřejmě s tím přichází i vyšší míra rizika. Toto riziko musí každý zvážit sám dle svého, ale pravdou je, že pokud budete investovat do stabilních společností, tzv. blue chip akcí, které jsou na trhu mnoho let, můžete i toto riziko dostat na nízkou úroveň podobnou indexu. Skvělým příkladem je společnost Apple, která je stabilní a bude tu s námi mnoho dalších let. Z těch rizikovějších aktiv zde máme kryptoměny, které se loni dostaly na velmi nízké úrovně oproti letům minulým. Je zde obrovský potenciál, ale míra rizika je opravdu značná. Nejen z tohoto důvodu v mém portfoliu žádné kryptoprodukty nenajdete. Nemovitosti budou vždy dobrá investice, jelikož každý musí někde bydlet, a tak s tímto druhem aktiv určitě neuděláte chybu, i když jsou aktuální tržní ceny vyšší. Na trhu najdeme spoustu dalších investičních nástrojů a produktů, do kterých můžeme uložit své peníze. Nicméně pro mě osobně, Teď dává největší smysl investovat do akcí a držet dlouhodobě v horizontu třeba i desítek let. Pokud toto letos neuděláte, můžete toho za pár let opravdu velmi litovat. Při dnešních cenách můžete při přiměřeném výnosu vydělat stovky procent. Pokud je vám dnes 20 let a začnete investovat správně a konzistentně, můžete jít v 45 letech do důchodu a žít pouze z investic a dividend. Nepřicházejte zbytečně o miliony korun, které můžete v blízké době vydělat. Vaše starší já vám jistě poděkuje. Nyní si společně rozebereme aktuální dění na trhu v podobě technické analýzy. Takže máme tady před sebou SPY, SP, což je ETF -ko na SP500, a které je aktuálně na úrovni 390,5 dolarů za jeden kus. A stále se tady nacházíme v tom dlouhodobém klesajícím trendu, který se nám zatím nemění. A dokud z něj ta cena nevystoupí, tak vlastně bude stále platný. A je to ten hlavní trend, který tady aktuálně máme. Můžeme tady vidět ty různé vlny a odrazy přesně od toho trendu, kam jsme se dostali i zde. Trošku jsme vyklesali. No, a nyní jsme tady dlouho byli v takové akumulaci. Ten trh vlastně vyčkával, šli jsme do nějaké strany a aktuálně tento týden ta cena prorazila, krásně se vrátila. Ukážeme si to na nižším grafu. Tady přesně můžeme vidět krásně tu, tu konsolidaci té ceny, kde vlastně tady vyčkával na nějaký pohyb. Tady prorazila krásně se vrátila přímo k tomu trendu, otestovala tu rezistenci, odrazila se v tomto případě už od supportu a pokračuje dále v růstu. Dnes jsme měli projev Geronoma Pavla ve Švédsku spolu s dalšími představiteli významných světových bank. Nedozvěděli jsme se v podstatě nic zásadního, proto ani ta reakce toho trhu nebyla nějak zásadní, dneska plus 0,71% na S&P a 0,88% na NASDAQ, kde se nyní právě díváme opět na QQQ, což je zase desetkrát menší etf -ko. Evropské přesně na ten americký NASDAQ nebo na US 100. Když se vrátíme k tomu S&P, dále tak já tady osobně mám short pozice s obcemi, s expirací někdy v březnu, někdy myslím 17. března, což je až tady, takže jsem si tam koupil více času a první stup jsem měl okolo úrovně 400 bodů vlastně už v listopadu, někdy v polovině a po druhé, to jsem vychytal skoro ten top té trendliny kolem úrovně 410 po tomhle vlastně obrovském růstu toho trhu. Nejsem si teď jistý, jestli to byla inflace. Mám tam tři spready, teda aktuálně, s expirací v březnu, jak jsem říkal, a se strajkem někde kolem úrovně 360 bodů, což je od dnešních hodnot vzdáleno ještě nějakých 7-8%, což je významný pohyb, ale do, dobře znaje na to času dost. Tento týden ve čtvrtek nás čeká oznámení americké inflace za měsíc prosinec a to nám vlastně udá ten směr toho trhu na další vývoj. Můžeme si všimnout pár podobností na těch trzích, že tady vlastně dochází k nějaké akumulaci Potom výprodej, stejně jako tady, nejdřív zásah té trendliny, potom výprodej, tady byla nějaká menší akumulace, ta cena vystřelila, ale potom stejně pokračovala dolů na ty nižší úrovně otestovat tu spodní hranici té trendliny. Otázka je, jestli se to stane i tentokrát, a pokud by ta cena pořád zítra, čili ve středu 11. šla výš, i kdyby šla níž, tak nepůjde o více než 2% podle mě a všechno rozhodne ta čtvrteční inflace, kde opravdu můžeme být pozitivně i negativně překvapeni. Ten trh je opravdu citlivý na tato data a můžeme zde vidět opravdu pohyb, řekněme, přes nějaká i 3%, takže bychom se mohli podívat na úrovně nějakých 405 nebo 370 bodů jenom ve čtvrtek na zveřejnění té inflace, což je opravdu Velký pohyb, ale v tomto divokém trhu se opravdu musíme připravit na jakýkoliv vývoj. Takže obchodujte opatrně, investujte dlouhodobě a pokud máte nějaké dotazy nebo se chcete poradit o tom, jaké máte aktuálně otevřené pozice, tak určitě se můžeme pobavit dole v komentářích pod videem. Investicím zdar.